pondělí 9. února se po třetí v tomto volebním období v Kulturním domě sešlo zastupitelstvo města. Nejdůležitějším bodem programu bylo schvalování rozpočtu na letošní rok. Zastupitelům byl předložen návrh počítající s přibližně 5,5milionovým schodkem. Rozpočet jsme prodiskutovali podrobně a důsledně, takže jsem samozřejmě spokojen. Nestalo se nic, co bych takzvaně neočekával. Ta diskuze ale zase na druhou stranu byla korektní a věcná. Někteří zastupitelé měli k navrženému rozpočtu určité výhrady. Například námitka Tomáše Teplého se zakládala na faktu, že město obdrželo za poslední roky z prodeje majetku 45 milionů korun. Já bych byl strašně rád, aby město část těchto pozemků investovalo zpátky, jak do nákupu pozemků vhodných pro vybudování infrastruktury za účelem vybudování velké průmyslové zóny. Debatu vyvolali také dotace sportovních činností. Například zastupitel Jiří Holubář namítal, aby memoriál Bohuslava Langa, závod motokár a finále České republiky v minifotbalu nebyly schvalovány přímo zastupitelstvem, ale sportovní komisí. To byly spíš drobné připomínky k jednotlivým akcím, které byly v tom rozpočtu vypíchnuty na samostatných řádcích, což si myslím, že jakoby úroveň těch akcí neodpovídá tomu, aby prostě tam byly jakoby vyzdviženy zvlášť. Jedním z dalších témat byl členský poplatek Svazku obcí Orlicko-Třebovsko. Částka 20 korun na jednoho obyvatele připadala Jiřímu Holubáři příliš velká a navrhoval, aby se poplatek snížil o 5 korun na obyvatele. Se domnívám, že za ty peníze, které jsme ušetřili, mám představu, že by to mohlo být 15 korun za člena, to znamená řádově ušetřit 80 tisíc, město mohlo využít úplně jináč. O tom, jaká má být výše členských poplatků nebo členských příspěvků, o tom rozhoduje valná hromada svazku, to nepřísluší nám jako zastupitelům. Nakonec byl schválen rozpočet navržený radou města. Pro se vyslovila 19členná většina a 4 zastupitelé se zdrželi. Schválený rozpočet si můžete prohlédnout na stránkách města. Starosta Petr Hájek také svolal mimořádné zasedání, na kterém se budou zastupitelé zabývat otázkou rekonstrukce ulice Tomáše Garrigua Masaryka. Proběhne 2. března od 17 hodin. Veronika Polášková, OIK TV. Každý všední den v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Přímo v ulicích města Lanškroun jsme zjišťovali, co by veřejnost chtěla změnit, co se jí nelíbí, či co jí případně ve městě s renesanční radnicí chybí. Mnoho obyvatel má jasno především v tom, co postrádají. Plavecký bazén bych chtěl. To by bylo úplně nejlepší. Možná bazén nám chybí. Něco na koupání, takhle přes zimu. Musíme jezdit do České Třebové nebo do Ústí. Bylo by dobrý tady, kdyby se zařídil nebo udělal bazén. Nějaký pro ty dospělí, pro děti, že jo. Ve městě Lanškroun pořádný krytý bazén. Další by uvítali jiné možnosti vyžití. Chtěla bych tady víc dětských hřiští, víc cukráren s otevírací delší dobou. A to asi všechno. Možná víc parku, aby se dalo někam zajít, třeba takhle při obědě. Někteří projevili solidaritu s handicapovanými spoluobčany. Pro invalidy, aby bylo víc vlastně možností, ty nájezdy, že jo, a takový. Protože se málo kde dostanou, takže si myslím, že to by bylo taky pro ně dobrý. Nejen maminky s dětmi možná trápí jiný problém. Asi otvírací dobu obchodu, oni jsou docela omezeny tady ty otvírací doby. Oni lidi už honí se v pátek na chaty a tady obchody zavírají docela brzo, takže asi tohle, no. Našli se i tací, kteří k současnému stavu nemají mnoho výhrad, případně o potřebě změn neuvažovali. Mně nic teda nenapadá. Do města moc nechodím. Bolej mě nohy, takže nevím, co by se mělo změnit, v celku jsem spokojená. Některé návrhy se již vedení města snaží zrealizovat, jiné mohou být vítanou připomínkou. František Kusí, OIK TV. V malé scéně v České Třebové proběhl koncert ke stému výročí narození Antonína Šimečka, dlouholetého ředitele tehdejší Lidové školy umění a také zakladatele komorního orchestru Jaroslava Kociana. Jeho současným dirigentem je Bohuslav Mimra, který s panem Šimečkem nejen spolupracoval, ale také se s ním přátelil. Velmi kladl na srdce, abych udělal všechno pro to, aby ten orchestr nezanikl, aby se rozvíjel dál. Takže proto jsem strašně šťastný, že po tolika letech, vlastně po 30 letech, ještě ten orchestr je. Jeden koncert ke stému výročí narození Antonína Šimečka už proběhl v Základní umělecké škole v Ústí nad Orlicí. Tam také odhalili jeho bystu. Antonín Šimeček byl
samozřejmě velice důsledný, důkladný, přísný, ale měl opravdu dobré srdce. Na koncertě v České Třebové uvedl komorní orchestr koncert E-dur od Johanna Sebastiana Bacha. Houslové solo měl Pavel Hůla, který mimochodem hraje na nástroj z roku 1696, který měl v mládí Jaroslav Kocian. Ačkoliv Pavel Hůla žije v Praze, kde od roku 2006 působí na katedře smyčcových nástrojů Hudební akademie múzických umění, do České Třebové se vrací za komorním orchestrem rád. Když jsem poprvé hrál s tímto komorním orchestrem, tak jsem hrál tuším na Počtejně, bylo to v roce 69, a hráli jsme tohoto Bacha E-dur koncert, který zazní dneska večer, tak to je taková moje vzpomínka na pana profesora. Kromě komorního orchestru vystoupil také pěvecký sbor učitelek základní umělecké školy v Ústí nad Orlicí. Nechyběli ani žáci základní umělecké školy v České Třebové. Například Martina Mikolecká za doprovodu klavíristky Milady Hamplové zahrála na housle sonatinu od Bohuslava Martinů. Hraju na housle 7 let, je to jako od roku tím těžší a je mi ctí, že tady můžu hrát. Co se týče dalších nástrojů, tak na koncertě se představila například Radka Mikolecká se skladbou na akordeon nebo Tomáš Dvořák hrající na saxofon. Veronika Polášková, OIK TV.